Já jsem Honza Štěrba, pracuji teďka ve firmě Golem Trader a děláme algoritmické obchodování na burzách. Jsme celkem 3 lidi, já jsem teda chvilku, ale za asi 4 roky nějakého obchodování máme zobchodovaný objem asi zhruba 1,5 miliardy dolarů. A v poslední době jedeme hlavně na kryptoburzách a já jsem, jelikož jsem se za tu dobu, co tam jsem, jako naučil spoustu věcí o tom, jak ty burzy fungují a co tam se tam děje, tak jsem si řekl, že bych vám to nějak jako vysvětlil, tak by mě zajímalo, kdo z vás někdy obchodoval na nějaký burze s něčím. Dobře, a kdo vás skutečně obchodoval na nějaký burze a ne posílal buy sell ordery přes broukera? Jo, protože to je rozdíl. Jeden. Protože jako pro mě osobně, já jsem jako, mě vždycky akciový trhy zajímaly a něco jsem si o tom přečet, ale vlastně jako jsem došel k tomu, že, a dojde k tomu každý, že vlastně jako vy, když chcete obchodovat na burze, tak jako tu burzu, jako třeba akciovou, Nasdaq nebo něco takového, jako tak jako neuvidíte, jako že byste viděli tu burzu, ale vždycky se na ní díváte přes nějakou tradovací platformu nebo nějaký software, který vám prodá ten váš broker a routuje ty vaše požadavky na tu burzu, ale vy sami si s burzou přímo nikdy nepovídáte jako malej retailový investor. Což je jako, takže vlastně já jsem poprvé jako skutečně, že jsem viděl burzu, tak bylo až se zrodem kryptoměn, kdy prostě jako brokery žádný jako kryptoburzy nezajímaly, takže vlastně každá burza si jako vytvořila to svoje UI jako vlastní a ty uživatelé a všichni vlastně si povídali přímo s tou burzou přes většinou jejich jako webový rozhraní a ty potom pokročilejší přes nějaký apička. Což děláme my, povídáme si s burzama přes apička. No, takže, jelikož toho jsem si to myslel, že to tak jako je, takže o toho burzách nevíte, takže něco o tom málo, jak burza funguje a co se tam děje. Takže to jsem říkal, takže teďka ten příklad, jo a teďka tohle dopryč, ještě dopryč myšku. Tak, tady máme příklad nějaký burzy a co se tam děje. Vlastně jako z pohledu mě jako tradera jsou důležitý tady tyhle ty tři věci. Tohle je order book, což znamená, tady jsou vystavené objednávky lidí, který chcou prodávat. A tady jsou vystavené objednávky lidí, co chcou nakupovat. A já, když chci nakupovat nebo prodávat, tak mám několik možností, jak se do toho systému zapojit. Tady tohleto jsou potom skutečně jako jednotlivý obchody, které na té burze v reálném čase probíhají. Ty, co jsou červený, jedny jsou buy, druhý jsou sell, to je jedno. A jak je vidět, tak tady je jakoby aktuální cena a ona osciluje mezi nějakýma dvěma hodnotama a to jsou ty vlastně buď ta nejlevnější nabídka nebo nejdražší poptávka a i když se zdá, že ta cena jakoby lítá nahoru a dolů, tak ona vlastně jakoby stojí, protože vždycky musí být nějaký jako minimální rozdíl mezi těma dvěma číslama, které jsou nahoře, a tomu se říká spread. To je jako ten rozdíl mezi tou nabídkou a poptávkou. A to je jakoby jeden ze základních jakoby charakteristik, jako když se na tu burzu podívám, je, jak je velký ten spread. A měří se to v tom, že ta burza má nějaký minimální tick size, což znamená rozdíl, jakoby krok v té ceně, o kolik se ta cena může pohnout. Tahle ta konkrétní burza má ten tick size velikosti půl dolaru. To znamená, že ten rozdíl mezi nabídkou a poptávkou vždycky bude alespoň půl dolaru a pokud ta burza je třeba málo likvidní, to znamená, že se tam děje málo věcí, tak ten spread poroste, protože když tady přijde objednávka, tak vyžere tady tyhle ty věci a najednou je tam prostě velká díra, dá se s tím něco dělat. No, a jak já se do toho teďka můžu zapojit? Mám v podstatě dvě možnosti. Tomu jakoby zapojení se říká, že tam jako pošlu objednávku. A to, jakým způsobem se do toho zapojím, je jakoby typ té objednávky. A ten typ té objednávky znamená, že já té burze říkám, jako jak chci, aby s tou mojí objednávkou pracovala. Ten jako nejběžnější typ objednávky, který bude dělat člověk, který si přijde, já si chci koupit nějaký bitcoiny, tak prostě přijde, klikne 2 bitcoiny, buy.
Jo? A on ví, on si teda myslí, že koupíte tady tuhle tu cenu. Jo? Nebo tak, jak to tiká nahoru a dolů. Co ale neví, je, že dal market v objednávku, to znamená, že se vezme ta burza, ten matching engine té burzy se podívá do toho orderbooku a vidí, že tam jsou tyhle ty nabídky na prodej, jo? Že tady je nabídka na 1,5 milionu dolarů za 6543, takže já kdybych dal objednávku na 2 miliony dolarů, tak dostanu tohleto množství za tuhletu cenu a potom vyžeru a půjdu dál a vlastně nakoupím za tu cenu, která tam prostě je k dispozici. Což jako když dělám malé množství, tak je asi v pohodě, ale když dělám velké množství, tak to jako úplně nechci. A pod toho slouží jako druhý typ objednávky a to je objednávka limit order, která říká, chci koupit 2 bitcoiny, ale chci je koupit za 6543,5 a víc za to nedám. A teď se můžou stát dvě věci. Buď tam ta nabídka je, že mi to skutečně někdo za těch 6543,5 chce prodat a v tu chvíli se ta moje objednávka hned zexekuje, anebo se může stát druhá věc, a to je, že tam ta nabídka není, protože já třeba řeknu, že to chci koupit za 6542 a tím pádem to, co se stane, je, že se přidám tady sem a tady tato množství těch bitcoinů, který chce někdo koupit, o trošku naroste a já budu čekat na někoho, kdo přijde s tou market objednávkou a spáruje se se mnou s tou mojí objednávkou. Což mě vede k tomu, že teda jako, kdo jsou tady ty lidi všichni, co tam jako čekají, až někdo přijde a zexekuje jim tu jejich objednávku. No, to nejsou lidi. Jsme to my. Jo? A proč vlastně tam ty objednávky jsou? Protože prostě ten někdo, kdo je tam jako vystavil, tak jako ví, že nebo má nějakou teorii, jakože když za tuhle tu cenu se mu podaří tu jeho objednávku sexekuovat, tak na tom nějakým způsobem viděla. No a o tomhle tom jako bych, mám 2,5 minuty, aha, takže bych vám chtěl jako povykládat příklad D2, jak se na tom dá vydělat. Nebo jaký jsou strategie takovýhleho obchodování. Jedna strategie je, když taková jako hodně naivní, když má ta burza jako hodně velký spread, tak vlastně, jo, že tam nahoře prostě je, že nabídka je za 1000 a poptávka je za 1000, to teda sorry, obráceně, jo, že můžu, někdo nabízí na prodej za 1100 a někdo jiný by chtěl kupovat za 1000, tak je tam jako velký místo uprostřed, jako na kterým já můžu teoreticky vydělávat. Jo, to znamená, že když já dám buy objednávku za 1001, to znamená, že já budu ten, který je první nahoře a když někdo přijde a klikne sell, tak si to koupí ode mě za 1001, když mu tam dám jeden bitcoin. Jo, a teďka jsem teda koupil ten bitcoin za 1001, tak dám na druhou stranu objednávku sell, že ho prodám za 1099. Jo, a zase budu čekat, až přijde někdo, kdo chce nakupovat a ode mě to za těch 1099 koupí a hurá, vydělal jsem, sorry, 98 korun. Jo? Průser tady tohohle toho postupu je ten, že jaksi tím po tu dobu, než se provede ta druhá transakce, tak je tam velký risk toho, že se ta cena pohne někam nahoru a já tady s těma 1099 už nebudu ten první, ale prostě tam přijde x dalších objednávek, který budou na nějakou lepší cenu a já najednou zjistím prostě, že jsem prodělal a musím to, co jsem si tady koupil, střelit třeba za horší cenu. Takže to není jako úplně v pohodě a nedoporučuju to. No a teď je druhá věc a to se dostávám k tomu jádru toho mýho tolku. A doufám, že se vám to bude líbit víc než Lukášovi, protože ten mě s tím poslal, že se mu to nelíbí, ale to je arbitráž. Arbitráž je takovej jednoduchý nebo základní postup. Je to vlastně, jakože často slyšíte o nějakých startupech, nebo že dělá někdo machine learning a neuronové sítě a vychytává nějaký signály a sbírá data zvenku a na základě toho nakupuje nebo prodává. To je všechno hezký, ale to vychází z nějakého přesvědčení, že já vím, kam ta cena půjde. Jo? Což je jako, taky se na tom dá vydělat, ale je tam to riziko toho, že prostě
já to nikdy nevím jistě, takže prostě riziko je, mám ten risk můj je na té ceně toho assetu, který obchoduju. No a pak jsou jako, pak je druhá část, nebo druhá kategorie jako automatizovaných obchodních strategií, a to je právě a to jsou market neutral strategie, které fungují tak, že je mi vlastně jedno, jestli to půjde nahoru, dolů nebo doprava, doleva, ale já mám nějakou informaci, na základě který obchoduju, a neobchoduju jakoby ani tak úplně tu cenu, ale obchoduju třeba rozdíl mezi dvěma věcma. Jednoduchý příklad, když už jsme u těch bitcoinů, je třeba bitcoin dolar na jedné burze a bitcoin dolar na druhé burze. Člověk by si řekl, že když mám dvě burzy, tak se to tam bude obchodovat za stejnou cenu. No ale to není úplně pravda, protože prostě ty burzy si mezi sebou jako nepovídají. Každá funguje úplně nezávisle na té druhé. Takže od toho tam jsou firmy, jako jsme my, který na této jako imbalanci vydělávají. Jak to funguje? Mám jednu burzu a druhou, každá má nějakou svoji cenu. Jo, dejme tomu, že tady je to 1000 a 1001 a tady tato burza je o 10 dolarů pozadu nebo napřed. To je jedno, kam ta cena půjde. Co já udělám je, že na té první burze nakoupím za tu cenu, která tady je, kterou mi prostě tam ten zbytek jako lidí na té burze nabízí, a na té druhé burze prodám. Co se stalo je, že mám tady mám jeden bitcoin a tady mám minus jeden bitcoin. To, jakým způsobem se dá mít minus jeden bitcoin, nebudu už rozvádět, protože už stejně přetahuju. A takže vlastně, jako když ta cena prostě půjde nahoru nebo dolů, tak já nevydělávám ani neprodělávám, protože to, co vydělám na jedné straně, tak prodělám na druhé straně. A ve chvíli, kdy ale jelikož vím, že ty dvě burzy obchodují to samý, tak dřív nebo později se ty ceny prostě musí zase zpátky přiblížit. Takže jenom budu prostě mít tady tyhle ty dvě objednávky nebo vyřízený tyhle ty dva nákupy a čekám, až se ta cena pohne a až se ty dvě ceny zase přiblížejí zpátky jakoby do normálu, což se prostě stane, a dejme tomu, že to celý prostě poskočí o stovku. Takže tady to, co jsem prostě nakoupil, tak tady zase prodám za ty nové ceny a hurá, vydělal jsem sice jenom 8 korun na bitcoinu, ale když to udělám ve velkém množství, tak takhle můžu jako nasbírat spoustu peněz. K čemu je to dobrý? Jak jsem říkal, obchodovat stejné věci na různých burzách, nebo se to používá v reálném světě, jakoby na burzách, třeba když se obchodují deriváty s SAP a indexy, takže se dá, jako když vím, že třeba obchoduju nějaký trh nebo nějaký fond, který je postavený na SAP 500 indexu, je tam nějaká akcie, takže vím, když ta akcie půjde nahoru, tak půjde nahoru i ten index, takže tam se dá jakoby hledat rovnováha. Docela moc pěkný příklad arbitráže je jako arbitráž v kurzových sázek. Jo, že jak se sází jako na výsledky fotbalových zápasů, tak ty kurzy mezi těma jednotlivýma sázkovýma kancelářema taky nejsou úplně stejný, takže se dá na jedný sázkový kanceláři si můžu vsadit na výhru, na druhý na prohru a v konečném důsledku na tom vydělám, protože to je tam rozdíl. Můžete si to zkusit spočítat, je to fakt vtipný. No a už nemám navíc čas, takže to je všechno.